tady Korejmach, vítám vás u nového vlogmasu. A dnes to opět ještě nebude vlogmas, kde bych vám ukázala moje přírodní fotky, které na vás chystám. I když je úplně hnusně a včera jsme nebyli venku a dneska to teda jako taky fakt nevypadá, protože fakt jako hodně leje. Je úplně neuvěřitelná tma. Všude po bytě máme rozsvíceno, protože prostě nic nevidíme jinak. A malá dneska nemá úplně dobrou náladu, možná je to právě proto, že včera jsme nebyli venku, možná další jako okolnosti právě skrze počasí a tak dále. A dnes nám přišel balík. Přišel nám ten balík. A malá samozřejmě byla strašně zvědavá, co to je. A jakmile jsem řekla, že to je pro ní k Vánocům, tak úplně hrozně to chtěla. A i když jsem ho schovala, tak ho vylovila a našla. I když je jí teprve 10 měsíců, tak nemůže ještě jako vědět, co to znamená, že je to k Vánocům. Každopádně jsem dostala ten balík a teďko malá na chvilku usnula, takže se pustím do unboxingu. Takže dnes to bude takový unboxingový vlogmas. A ten balíček jsem si objednala od Noxys.cz, která taky dělá vlogmas na svém Instagramu, takže se můžete k ní podívat. A když budete chtít, když se vám budou líbit tady moje věci, nebo když byste chtěli taky postřehy ze života další novopečené, už tedy podruhé maminky. Tak, teď jsem to tady tak jako vybalila snad nějak. Mýma super velkýma nůžkama. Tak. Dobrý. Wow, tyjo, to je věcí. Objednala jsem si od ní 2 panenky a wow, já vám musím ukázat ten balíček vevnitř, jak vypadá. To je krásný úplně. A požádala jsem jí, aby mi poslala ještě pár věcí navíc, které bych mohla dávat právě třeba do soutěžních balíčků a tak dále. Takže tady mám v tomhle úplně nádherném pytlíčku. Děkuju, no jste úplně boží. První věcičko. To je pro malou k Vánocům, ale taky bude trochu pro mě. To je Frida. Panenka Frida krásně se šatičkama. A krásnýma kytičkama ve vlasech. Typickým obočím. Takže máme další panenku. A tady v druhém krásném sáčku tak si myslím, že bude, ano, je tam zajíc, ušák, růžovák. Ušáček, zajíček, růžový. Takže tyhle 2 panenky jsem objednala pro malou k Vánocům. A jelikož má si hodně ráda hraje s runíkem, kterého jsem dostala od Noxys už nějakou dobu zpátky k tomu, aby mi jako pomohl v plodnostních věcech. To bylo hrozně jako zajímavý. A ten runík má na bříšku runu a ona se, naše malá, narodila přesně pod vládou té runy, kterou tam Noxys tenkrát vyšila do té háčkované panenky. A přitom to bylo třeba jako 3 roky předtím, než jsem otěhotněla. Úplně hustý. A pak mám od ní ještě želvičku samozřejmě, tak s tou si malá taky moc ráda hraje, ale ten runík, ten je jako favorit. Tak teď bude mít ještě takhle další 2 trošku větší panáčky na hraní. Myslím si, že ona bude zajíc a já budu Frida. A budeme si spolu hrát a budeme spolu chodit různě jako po lesích a dalších věcech, které vyrobíme z dupla. Potom tady mám další úžasnou typickou věc, kterou Noxys dělá ze zbytků bavlnek. Naprosto jako nádherný. Wow. Tyjo, spoustu mi jich poslala krásných panenek. Tady mám jednu panenku. Jednu máme taky zavěšenou u malé na dveřích, protože to jsou jako ochranné střapcové panenky, které vlastně fungují podobným způsobem k odvádění negativity, jako fungují lapače snů, bych řekla. Jednoduše po těch střapcích to jde všechno pryč. Nebo ty střapce je odhání. Wow, ty barvy, to je nádhera. Další panenku tady máme. A ještě jednu. To je panáček. Tyjo, super. To je boží. Tak panáčka ještě žádného nemám, ten je první. Takže tady mám další panenky. A pak tady, wow, tyjo, tam je věcí. Pak tady jsou další věcičky v sáčcích. To jsou další panenky. Ne, to jsou střapce právě samostatně. A vždycky právě s
její vizitkou, tu pořádně ukážu, i když vám na ní odkážu i dolů pod video, abyste mohli kouknout třeba na její Instagram. Tak tady jsou právě ty střapce. Ona napsala i jako úžasný článek o střapcích a o jejich magii, jak vlastně fungují a nějakou jejich historii. Protože střapce se přidávaly všude možně na různé jako závěsy, i na oblečení a tak, právě pro tu jejich jako magickou moc, ty jejich schopnosti. Tak a budu pokračovat dále. Když tady objevím něco, co bude tajného ražení, tak budu muset vystřihnout, ale snad ne. Tady mám další krásný pytlíček. A v něm budou korálky. Opět typicky klasický střapeček, ale to je nádherný. Tady je takový úplně maličký žaludek a lísteček, lupínek. Úplně nádherný náramek z nějakého typu polodrahokamu, netroufnu si tipnout jakého, ale musím teda říct, že tohle je úplně náramek, který úplně nádherně souzní se stromokulem. Takže já si ho asi dám do stromokulové krabičky a budu ho nosit pro stromokulový výklady. To je úplně pecka. Takže takhle. A ještě tady. Svíčka. Wow. To je krásný. Takhle svíčka, obalená. Tyjo, bomba. S přírodními oleji. Jmenuje se Vášeň. Tak tu asi budu zapalovat večer. No krásná. Takže mám svíčku. A to už je skoro všechno. Tady mám ještě takový jako 2 knížečky. OK. Dobré zprávy o dobrých lidech. Od Kreativ. To je zápisníček. Ale krásný. Počkejte, tady ještě vám ukážu, že tady jsou v tom různé obrázečky. Takže si můžu dělat poznámečky a objevte své ikigai podle hvězd, taky od Kreativu. Wow, to je super. To je vždycky měsíční zápisník, jakoby, asi bych řekla. Vždycky s popisem daného znamení a tady je předchozí znamení a následující znamení. Ne. Jsou tady další znamení vždycky k tomuto znamení, ale jiná. Je to zajímavý, to budu muset prozkoumat. To budu ještě muset prozkoumat, jak se s tím pracuje. Určitě to bude napsané na začátku. Takže Noxus moc děkuju, jsem úplně nadšená. Je to první vánoční balíček, který mi přišel. A teďko to zase všechno schovám, aby se k tomu naše malá nedostala a aby mohla krásně potom teda objevit tyhle 2 panenky v krásných sáčcích. Moc děkuju za ty sáčky, že tím pádem už budou i zabalené pod stromeček, tak aby je právě tam mohla potom objevit o Vánocích. Tak jo, takže za to moc děkuju a doufám, že jste si užili můj dnešní unboxingový vlogmas, naprosto neplánovaný unboxing, ale myslím si, že bude ještě víc pár takových jako vlogmasů, kde vám ukážu, co dalšího mi jako postupně přichází, co se týče Vánoc. A budu se těšit příště.